vole, jsme zpátky. Ty máš míču do. Tamhle. Naprosto perfektně na výhledu, jo. Samozřejmě není natočené. Dobré rány my netočíme. To je nudlu 0. Já mám nudly 1. Hraj to pěkně, jo. Polehni se. A to je doleva. Kámo, perfektně rána, ale teda mířená na lidi, co jsou na procházce, no. Tak uvidíme. Jdeme spočítat těla. Pěkná rána. Domčaníky. Už šel hodně daleko, Kubajs, tvůj je na druhé straně. Máš úplně na té jamce tam, to vidíš to? Co to je tam to bílé? To není Mončo. Chci ti pomoct, bratře. Běrýci. Aha. Jo? Tak to máš trestnou. Já. My nehrajeme pro zábavu. My? Nikdy, hrajeme o 10 000 po každý přece. Dobrek, doufám. Ne, vole, v rupích. Hezký. Knudle 1, jde do akce. Pěkná. Já jsem ráda, že jsem se trefila, vole, víš, jak to mám s tím čipováním, píčováním spíš. Silná stránka je samozřejmě patování. Jak jsi to udělal, vole, jednou rukou? Kdo to otevřel? Tak to už si trénoval někdy. Už jsem pár Plzní otevřel. Málo, ale kurník. Ne, dobrý, a to z jaký, jako jsi šel z Peregrinu. Dobrý. Kouzlo střihu po druhé. Jsem zrovna mrknul. Lasa nebo ne? Jasně, že jo, teď jsem říkala, že silná stránka je patování, ne? Vždycky, jak se dostanu na green, tak se moc těším, až si zapatuju. Ty vole. Pěkný.